Když chceš od života něco víc, musíš tomu jít naproti. Hlavně se nebát převzít odpovědnost. Důležité je ukázat ostatním směr. A potom nesejít z cesty. Sami jsme takový stromy. Ty kořeny můžou být propletený. Ale neměli bychom si navzájem stínit. Cítit v sobě, co je správně. A nenechat si uniknout příležitost. Ve výsledku to neděláme pro sebe, ale pro děti. Pro přírodu je důležitá. Pro ty, co neměli takové štěstí. Pro náš vnitřní pocit. S každou investicí přichází vždy chvění, trochu nervozity, pak už jen úleva. Člověk sleduje ten vývoj. Napětí. Nakonec zisk, když jsi úspěšný. Musím zaklapat, zatím se vždy dařilo. Trochu to připomíná hru. A já vždy rád stojím na straně vítěze.